zdravíme vás 20. ročníku festivalu kouzelnického, nazvaného Kouzelný koktejl, Memorial Tonyho Maška. Jak jsem jí řekla, je to již 20. ročník a 4. ročník memoriálu tady vltavotýnského kouzelníka Tonyho Maška, který tento festival založil v roce 1966. Takže příští rok budeme mít takové malé 50-leté výročí od jeho založení. Od té doby, co je bohužel tento festival memoriálem, tak každý vítěz, celkový vítěz všech kategorií získá cenu Grand Prix, což je putovní pohár Tonyho Maška z roku 1971, kdy Tony získal titul mistra republiky. A já už tady mám prvního držitele ceny Grand Prix z roku 2012, je to vůbec první držitel této ceny, náš český kouzelník, vynikající kouzelník Aleš Březina, jestli nám něco může říct. Tak samozřejmě, když jsem dostal tuto cenu, obzvlášť na takto velkém festivale, tak jsem byl velmi rád, byl jsem samozřejmě nervózní, nečekal jsem to a doufám, že i letos se pokusím ukrást nějakou tu cenu, když ne hlavní, tak aspoň třeba nějaké ty první, druhé místo. Snažil jsem se, tak doufám, že se něco podaří. A na příští rok, jelikož teda máte výročí, ano, tak chystám velké překvapení, což jsem vám teď něco jako prozradil, ale to jo? Přijďte, musíte přijít jak dneska večer na gala, tak i příští rok, protože si myslím, že toto bude opravdu veliké, když bude výročí. A kromě teda mě, jakožto zástupce českých kouzelníků, tak tady samozřejmě vystupují i zahraniční kouzelníci a to tady já předávám zase slovo, ano, protože jich tady je docela dost. Každý rok je tu pár zahraničních kouzelníků, letos je tu hlavní hvězdou kouzelník z Francie, mladý Jordan Gomez. Máme tady u sebe překladatele, shodou okolností je to mistr republiky v manipulaci z roku 2011, kdy se mistrovství konalo taky tady v Týně nad Vltavou. Může nám něco říct také a zároveň bude nám sloužit jako tlumočník, takže prosím. Yeah, I'm very glad to be here for the first time in Czech Republic. Jordan je poprvé v České republice, velice, velice rád, že je tady. Also, I was very proud to be part of the jury member and to see those amazing acts from Czech Republic, and I was amazed by the young people on stage like him, you know, very young, very energetic, very good act, good magic, so it's a good sign for Czech magic in the future. Tak, teď nevím, jestli si to všechno zapamatuju, ale je pyšný i na to, že byl součástí poroty, moc se mu líbily vystoupení českých kouzelníků i nadějného mládí. A... Congratulations. Thank you. Thank you so much. Anything else? Thank you so much. Come to see the magic, you know, in Czech Republic. We love magic, so come to see the show if you see magic around you. Děkuji a tak vás zovem na další kouzelnická vystoupení. Takže se přijďte podívat na dnešní gala představení, to je to taková velká gala show a koná se dnes večer v 19.30 hodin. Vystoupí tam ti nejlepší z nejlepších a samozřejmě držitelé Grand Prix a zahraniční hosté, pan Jordan Gomez a podobně. A jste zváni i na příští ročník, to bude 21. ročník, ale bude to 50 let od založení festivalu, který se koná vždycky v druhé polovině září, tady v Týně nad Vltavou. Are ready? Existuje dokumentární film, jmenuje se Our Magic a tam je důkaz toho, že kouzla můžou zachránit život. A to se stalo spoustě lidem, protože to je taková terapie. Tady mimochodem vystupuje jeden kouzelník, jmenuje se Martin Staněk. A to, co on dokáže, respektive to, co kouzla dokázali udělat pro něj, to je zázrak. To byla knížka nějaký 52 od stínu červené. Jo, červené. A je tam něco, co bys mohl předvíst? Ale nevím, jako třeba nějakou... S tímhle balíčkem asi ne. Jo, tak jsou nějaké jako tajný ty.
se mi to zrovna nepovedlo. Ačkej, to udělám šedo. Já vím, že tam jsou nějaký právě změny karet na nějaký jako jiný nebo něco. Ukaž mi, co jsi. Pěkně. Nebo? Jo. To já se teď učím takovou věc. To je zase od Kevina Ho ze Singapuru. A jmenuje se to Backdrop. Počkej, to si dělá takhle. Ne. Ale tohle jsem vymyslel, když mi bylo 11, takový legrační. Jsem dělal, když jsem asistoval u tvýho vystoupení, tak jsem to dělal s imaginárníma kartama. To je trošku těžší, počkej. A vidíš to, že? Počkej, jo. Myslím, že jsem to udělal dobře. No. A vy se zabýváte, jakou magii? Karty mám rád. Karty jsou nejlepší. Mm. 52 milenek. Dobře. Já jsem dostal teď tyhle karty. To jsou od kamaráda z Norska je přivez. A to jsou, které jsou hrozně legrační. Já sbírám karty totiž. Já mám doma asi 500 balíčků, ale neříkej to nikomu. Hlavně to neříkej nikomu doma. Já mám nějak 150. 150? No, to si na cestě. Tam brzo budeš tak. Já mám rád právě ty designy těch karet. Tady jsou právě různý malůvky takové. Tohle není úplně moc publikovatelný. Ježišmarja, to je výborný. To je výborný. To není úplně pro děti, protože by si jim prozradilo třeba, že něco neexistuje. Ale Santa neexistuje, to víme všichni v České republice, že jo? Ježíšek. Říkají, že Santa nosí dárky, ale to vůbec není pravda, když je nosí Ježíšek, že? Tohle je krásný. Já mám radost. Tohle je výborný. Ne, tady Radek, já děkuju. Jsou od Radka. To je tak dobrý. Podívej, tohle, to je třeba, to je pouzdro na karty, to je, aby se do nich nedostala vlhkost. A tohle pouzdro je z kevlaru, což je neprůstřelný materiál, to znamená, když já budu ty karty nosit v náprsní kapse, je to třeba zachrání život. Prostě kouzla můžou zachránit život. Letošní ročník našeho kouzelnického festivalu stál opravdu za to, což mohou potvrdit všichni spokojení diváci, kteří odcházeli jak ze soutěžních představení, tak ze závěrečného gala programu, který byl skutečně nadopaný kvalitními čísly. O dobrou zábavu a perfektní kouzla nebyla nouze. No a já se těším třeba na vás, kteří jste nestihli ten letošní festival příští rok na viděnou. Děti,
řekneme i vážení rodiče, jsem rád, že mohu završit, jak se říká, tento významný okamžik, kdy máme tady opravdu výsledky a finále. Samozřejmě vítáme mi na balkónech, na jednom i na druhém, vyprodaný sál. Kdo je tady tento ví, kdo není, no, ten může jenom zoufat. A samozřejmě, když je to slavnostní okamžik, tak mi dovolte, abych přivítal muže, který tady sídlí v nejvyšším postu. Je to pan starosta Týna nad Vltavou, pan magistr Milan Šnorek. Potles pro něho! Dobře poslouchejte slovo starosty. Máte slovo krátké, ale máte. Děkuji. Dobrý den, dámy a pánové, opět po roce v Týně nad Vltavou. Doufám, že se vám u nás líbilo, že už to umíme, doufám, pořádat. Jsem strašně rád, že můžu předat teď vítězům festivalu ceny. Jen mám za povinnost zmínit, že ceny vám připravilo město Týn nad Vltavou a pak také místní firma Extrudo, která dělá vynikající racionální výživu, takže dárečky budou obsahovat samé zdravé potraviny. Občas to i snídám, není to tak úplně špatné. Tak to bylo slovo pana starosty a samozřejmě dovolte mi, abych přivítal a dal taky slovo dalšímu dnešnímu, dá se říct, významnému člověku. A samozřejmě ještě jednou, i když mělo by to být třeba opačné pořadí, ale ta už nám hovořila, přivítáme ještě jednou paní Gabrielu Duškovou, ředitelku tady městského centra, ona taky řekne něco. Děkuji. Já jsem velice potěšená touto akcí. Přiznám se, že jsem byla na ní opravdu poprvé a doufám, že ne naposled a že se to stane další a další tradicí a naše děti budou pokračovat v této tradici, takže tý nad Vltavou zdraví kouzelníky. Doufám, že kouzelníci se k nám zase brzy vrátí. Děkuji. Paní ředitelce a samozřejmě vedle pana starosty ještě ho tam povítáme na svém místě, přijde další důležitá osoba, to není nikdo jiný, ten, co má ty výsledky, ten, který ví, jak to dopadlo, předseda odborné komise, pan Petr Kravčík. Takže přátelé, vykonáno jest, jo? Tady mám výsledky celého letošního festivalu, a já začnu hned, protože čekáme, nebo spěcháme, za chvilku budeme mít gala program, takže začnu kategorii Junior 1. V kategorii Junior 1 třetí místo nebylo uděleno. Druhé, budete to mít jednoduché. Druhé místo nebylo uděleno. Ale první místo získává Veronika Černá. Wow. Vždycky jenom po jednom soutěžícím, tak bývá úzusem a bývá i pravidlem, že v případě, že je méně účinkujících než míst, takže se první místo neuděluje, druhé místo a získává se až třetí, protože není ta konkurence. Nicméně, jak říkám, porota byla spravedlivá a přestože nebyla tak velká konkurence, tak uznala, že výkony ve dvou kategoriích, druhá teprve přijde, těch juniorů byly natolik kvalitní, že jsme prostě udělili první místo. To jenom na vysvětlení. Kategorie Junior 2. Opakuju se, třetí místo neuděleno, druhé neuděleno, ale první místo v kategorii Junior 2 získal Daniel Dočkal. Thank you.
jako pan starosta. Gratuluju. Přicházíme ke kategorii manipulace, královně kouzel. Třetí místo v kategorii manipulace získal Michal Kovařík. Adam Kotinský. Sebastián. Já bych omluvil sama, protože on před malou chvílí skončil svůj skoro dvouhodinový seminář, takže zřejmě buď vyčerpáním padl, anebo se balí, jo? Nevím, ale určitě mu cenu předáme. Takže omlouvám. Myslíš, že je bez koše má za něj někdo ale vy tady musíte zůstat. Já si myslím, že se nabíjí. Kategorie iluze. Třetí místo neuděleno, druhé místo neuděleno,
První místo v kategorii iluze získává Magic Alex and Team. Alex Přeznář. Na třetím místě se umístili duo Bakris. Všeobecná magie se umístila Adela Svobodová. Třetí místo neuděleno, druhé místo neuděleno a první místo získává sám Sebastian, který není, ale zaprestává. Využila svého práva udělit zvláštní ceny, což jim umožnili samozřejmě pořadatelé celé této soutěže. A porota se rozhodla, že udělí dvě zvláštní ceny. Dvě zvláštní ceny, které předáme teď.
A potom ještě další zvláštní cenu plus vyhlášení Grand Prix, které se odbude při gala programu, v rámci gala programu. Takže dvě zvláštní ceny. První zvláštní cenu od odborné poroty získává Martin Staněk Bill Henry. Ředitelce, s oběma se těším samozřejmě na gala programu. Zatím bych vás poprosil, kdybyste vzali místo u nás, protože ještě budeme udělat dvě ceny, tak abyste to viděli, ale ty ceny už bohužel vůči vám bude udělovat někdo úplně jiný. Jo? Takže prosím vás, vemte místo. Je mi velkou ctí, abych sem pozval aspoň ty členy poroty, kteří tady jsou, to znamená Miloše Malého, Milana Stěžka, Janíšku a Tomáš mi to chybí, Peťo, pojď, já jsem ti neviděl, no tak ty si do mě dávám čepku a já tě nepoznám, jo? Takže odborná porota, jak už jsem předeslal, se snad poprvé v historii kouzelnických soutěží rozhodla udělit zvláštní cenu poroty moderátorovi Romanovi Beníškovi. Chceme nějaký číslo, že? Odborná porota. Tyhle dva a já. Odborná porota. Děkuji, opravdu moc děkuji. Já se vám přiznám, já jsem velmi váhal, jestli se mám přijet, jsem takový vytížený člověk. A Renatu jsme se potkali v Nové Pace a jsme na takové kouzelnické show a tak dále. Ona říkala, pojď sem a do týna, a tohle a tamhle a takhle. A já musím teď říct úplně jako čistě, já jsem sem rád opravdu přijel, byla to zábava. Je pravda, že v tento okamžik končím jako moderátor, protože teď už budu ten divák, budu mezi vámi těmi diváky a uvidím vlastně to večerní show, když to bude uvádět někdo jiný. Ale teda tohle jste mě dostali. Já vám všem děkuju, jste vynikající a učikující, ale porota teda. Nebude to medvědice, ale to je normálně. Jo, tak to byl otic. Tak já děkuju vám. Moc děkuju. No a to je pro tuto chvíli všechno. Všichni víte, že 19.30 začíná velký gala program, kde se dovíte jméno vítěze Grand Prix, kde se dovíte držitele další zvláštní ceny. Takže do té doby pauza a vidíme se v gala programu. Takže já přeji všem divákům krásný večer a mějte se kouzelně.
Legendární český kouzelník a mistr republiky z roku 1971, totiž v roce 1966 festival založil a zde v této sokolovně, která vypadala samozřejmě poněkud jinak, tehdy uspořádal jeho první ročník. Tak mě věru nijak nepřekvapilo, že záštitu nad dnešním galavečerem celým festivalem kouzelného koktejlu starosta a zároveň i paní ředitelku Městského centra kultury a vzdělávání paní Gabrielu Duškovou. Takže vážení, když tady byla řeč o kultuře a vzdělávání, tak kulturu obstarají kouzelníci a vy jistě obstaráte nějakou tu osvětu. Dobrý večer, vážení přátelé. Já vás tady vítám, jak již bylo řečeno, na 20. ročníku našeho kouzelnického festivalu Kouzelný koktejl a na 4. memoriálu mého tatínka Tonyho Maška. Jak jistě většina z vás ví, Tony Mašek kouzel celý svůj život. Tento festival založil v roce 1966, jak zde bylo řečeno, a já jsem ráda, že se jeho konání udrželo dodnes. Takže vám přeju krásnou a příjemnou zábavu. Já vás tady všichni vítám, jsem moc a moc ráda, že jsme se tu sešli v hojném počtu. Viděla jsem kouzelnický koktejl a festival poprvé, je úžasně nádherný a doufám, že v Týně nad Vltavou tato tradice bude pokračovat. Jak už jsem pánům kouzelníkům a magikům, se dá říct, slíbila, že až do důchodu tady budou. A ty mladí, kteří vy jste možná ještě neviděli, tak ty mi slíbili, že sem až do toho důchodu budou jezdit, takže já doufám, že tradice v Týně s kouzelníkama bude dál. A teď dám to nejlepší nakonec. Dobrý večer, dámy a pánové, i za mě. Ta tradice je opravdu zavazující, úctyhodná a hlavně je živá, tak to na tom je skvělé. Já jsem před 5 lety, když jsem tady byl poprvé, tak jsem rozhodně nepatřil mezi ctitele magie a kouzelnictví, odchován varieté a dalšími estrádami televizními, jsem to spíš považoval za svým způsobem pokleslý druh umění, ale musím se všem kouzelníkům omluvit. Po tom, co jsem tady za ty 4 roky zažil, tak se strašně moc těším na gala show a co zas nového uvidím. Přeju vám příjemnou zábavu. Vždycky na to koukám, teď mám takové podezření, že se klamám, jo. Ale jak si nechci pátrat po tom, jak to dělají, protože mám takové podezření, že bych to stejně nepochopil. A tak prostě jsem rád, že se mohu nechat klamat od kouzelníků. Je to na výsost příjemné. Adela Svobodová, gratuluji rovněž, děkuji.
Es ist mein Mann, es ist mein Mann.